Toho jsem ještě neviděl, takže... Cože, on tu není? Kde je? Ok, dobře. On tady není furt v tom bunkru. A se možná vrátí, hej. Uvidíme. Každopádně ten pes se vrátil do svojí původní kondice. Má pod hodinu. Takže nevíme, co dávají do těch plechovek, do té polívky, ale je to sakra dobrý. Rozhodli jsme se, že pes potřebuje jméno, takže dali jsme mu jméno Pancake. Takže se jmenuje Palačinka tady. Ne, nemenuje se Palačinka, čere. Jmenuje se Špíček, ok? Ne Palačinka, máte to špatně. Tak, pojď Pancakeu, kdo je hodnej kluk? Ano, jo, jasný. Chvilku tady s námi zůstal a pak šel ven. Vsadíme se, že se vrátí zpátky. Já myslím, že to. Když jsme mu dali tu plechovku, on nám něco přinese určitě. On nám něco přinese, Špíček. Tak, Mary Jane je v pohodě. Ty mi je hodně hladové a Dolores taky nejedla. Cože, když jsme včera měli žranici? No to je jedno, stejně máte jenom hungry, takže nic nedostanete. Tak, rádio nemůžeme poslouchat, bohužel. Protože ho nemáme, takže tyhle ty zprávy nám tady budou furt vyskakovat, ale my to rádio nemůžeme použít. Tak, nikdo se nevrátil. Ani fotr, ani Špíček. Nevědomost je požehnání, ne, jak se to říká? Nevědomost je blaha? Ne, jo, ok. Další den bez jakýchkoliv nápovědy, co se děje okolo a co by nás mohlo zabít. Moment, jsou v klidu. To je, hej, oni měli včera hlad a teď najednou nemají hlad? I když jsem jim nedal jídlo, the fuck? Ok. Tak. Dobrý. A je, aj to tady, nějaký to rozhodnutí. Tak, trošku jsme se vyděsili, dneska jsme se krapet vyděsili, no. A když z ničeho nic, naše mapa spadnula ze stěny. Možná, o ne, možná, že máme duchy v našem bunkru. Když ta mapa spadnula, odhalila jakýsi safe. Oni to žerou potají, to jsou kurvy, magie, ve. To je takový to, že spánkem to za to, spánkem, to prostě odeznělo, hej. Každopádně, ty vole, už nemají hlad a pes odešel, náhoda. Ty vole, ty svině, oni snědli Špíčka, confirmed. Každopádně ukázalo nám to nějaký ten safe. Nepamatujeme, že bychom tady měli safe, ale možná se můžeme dostat dovnitř. Máme to zkusit? Jako hej, máme tady safe v bunkru, takže jo, odevíráme. Tahle ta lepka teda nejpadá moc pozitivně, ale odevíráme. Tutově. A někdo přišel. A kurva. No jo no, bez té masky. Bez té masky. My máme rádio! Hej, my máme lékárničku i rádio. Hej, to je parádička toto. Dobře, tak jo. Aha. Paráda, takže máme lékárničku. Teď se vrátil. I se sekerou. Nicméně. Předtím než naše expedice, než, ty vole, teď je z něj Shrek, vole, je to tady, jej. Každopádně narazili jsme na skupinu divných lidí, kteří byli oblečený jako čarodějové. Chtěli s námi vyměnit nějaký zásoby za pár věcí. Znělo to jako docela fair obchod, tak jsme je pozvali dovnitř. Chtěli nám vážně prodat rádio. Říkali, že je ďábelský a šeptá jim o návratu temného lorda. A heleme se, Saruman se vrací. Dali jsme jim bottle cap. Dali jsme jim zátku, lol. To byli členové KKK, čete to? Čete, oni byli ale oblečeni jako mágové. To určitě nebylo KKK. Co by v Americe dělalo KKK v nukleárním světě? Každopádně, máme rádio, což bude paráda. Tak. Ted je hladovej, nemocnej a unavený. Dáme mu lékárničku, když ji tady máme. Tadyhle to jinak vypadá dobře. Ok, tak jo. Moment, nikdo teda nepotřebuje nutně jíst ani pít. Ale lékárnička tu použijem. Tak, ding ding. A je to tady.
Teď najednou jsme tu byli. Přemýšleli jsme, že už nikdy neuslyšíme telefon, když tu náhle telefon začal zvonit. Venku samozřejmě, hej. Okej, okay. Je to telefonní budka naproti přes ulici. Měl by to jít někdo zdvihnout. Jediný, kdo může jít, je mamina, protože ta jediná není úplně kompletně vyšťavená. Čere, máme jí poslat do telefonní budky, nebo ne? Jako mohly by tam být nějaké informace. Volá babiš, ve. Ok, zkusíme to. Prej by to mohli být přeživší, ale může to být i pas. Co to, kurva? Vypadá. Hej, teď už je v pohodě, koukejte na něj. Tak, už nemá takový hnusný sopel u nosu, čili to je super. Může to být prank? Ty vole, ne asi. Spadnou. Hej, čete, dokážu si to představit. Představte si Českou republiku v roce 2028. Spadnou atomové bomby. Budeme v bunkrech. A najednou vám někdo volá, vy to jdete zdvihnout. A stejně prostě by to bylo. Čau, tady Vláďa, to je prank, ty čuráku. Úplně bych to kurva viděl. Protože jako jedna věc, jo. Atomový hřiby jsou celkem nebezpečný, ale že by vyhladili youtubery, to si nemyslím. Tak, moment. Jo, slyšeli jsme takovej ten výdech. Jakože úleva, jo, když jsme zdvihnuli sluchátko. A představili se, že to jsou přeživší z nedalekého města Hill Valley. Vyměňovali jsme si informace, když najednou ten hovor byl odříznut, hej. Něco se muselo stát, něco na jejich straně. Snad ještě se k nám vrátí, ok? Tak, Dolores se vrátila v pohodě, jenom když šla přes ulici, kurva. Mary Jane potřebuje už vážně vodu. Timmy potřebuje vodu. Takže jo, jasný, ok. Takže děcka potřebují vodu. Jinak končej. A Dolores bychom mohli poslat ven. Ok. A je. Předtím, než se svět proměnil na ošklivou, to je unforgiving. Já s tím překladem mám vážně problém, ale ty konkrétní slova mi vždycky vypadnou. Unforgiving je, že nelítostnou, jasný, to je perfektní. Nelítostná by šlo. Že neodpouští, hej. Mrtvou pustinu, byli jsme přátelé prakticky se všema v našem městečku. Předtím, zahrnuje to i starého pana Jima, který vždycky procházel skrz naší ulici a vždycky říkal, hej, chtěli jsme ho ještě jednou navštívit. A dal nám adresu a vzal nás do parku. Old Man Jim je takovej vtípkař. Vypadá to, že přežil ten výbuch, protože teď momentálně je u našich dveří a ptá se nás, jestli chceme koupit šutr. Moment, čede. Čede. Chceme koupit od pana Jima kámen? Jako nevím, no. Tady lítá ta moucha, vole, já chci snipnout. Ty vole, co když je starý Jim prankster? Co když nás chce jenom pranknout, vole? Co když nemá žádný kámen? Ta skurvená moucha, kde je? Piči. Ty vole, já nevím, jestli chci koupit kámen. Ale tak dobře, ok. Čede, speciálně pro vás. Koupím kámen. Ale já teď umřu kvůli tomu určitě. Co nám zmizelo? Kdo je mrtvej? Ne. OK. Dohaj. Vezmeme třeba jídlo. Tak, otevřeli jsme dveře a samozřejmě jsme přivítali starého pána s úsměvem. OK. Úplně nadšenej nám ukázal, rozbalil svůj baťoch a ukázal nám,
že je naplněný opravdu, opravdu bohatým výběrem kamenů. Ty vole, to je paráda. A řekl nám, že si máme jeden vzít zdarma. Ty vole, to je tak hodný pán. Tak, vybrali jsme si ten nejlépe vypadající kámen a muž odešel. Nemůžeme si stěžovat, je to dobrý kámen. A dokonce nám i přináší štěstí. Lol, to byla výměna. Takže potřebujeme Tedovi dát jídlo, určitě, jinak chcípne. Tady jsme v pohodě, ok, tak jo. Počkám moment, možná bychom mohli dát Dolores taky jídlo, protože půjde na výpravu. Takže takhle, hej. Zatím jsme na tom furt dobře jako to, když počkej, to jí nemusíme dát jídlo, když stejně odchází. Co vezmeme tentokrát? Vezmeme znova sekeru? Zkusíme vzít teďko tu baterku, jo? Že prej by mohla víc najít. To zkusíme. Den 20. Hej, už 20 dnů. Furt ještě žijem a zásoby taky máme. Zatím to jde docela dobře. Vypadá to, že dneska se dostanu dál. Než kdykoliv předtím. A je, teď bude potřeba pít. A tady docela, tady dobrý. Tak jo. Chci dortík. Ne, sorry, dort je lež. Tak, tady jedno pití. A výborně, jo, tohle je ono. Pokud nás někdo dokáže zachránit, je to naše vláda samozřejmě. Aha. Armáda, hej. Takže můžeme poslouchat rádio, to je jasný. Ať máme ty důležité informace a hlavně už máme. Tyhle, je to rádio v pohodě? Věděli jsme to! Vláda nepadnula a jdou nás zachránit. Jo, jasně. Tohle to vám jako říkaj, ale v realitě trvá to kurva dlouho. Teda no. Jakdy jo. Nezapomeň vždycky mít jednoho dospělého v bunkru. Jo, to je pravda, no, to musíš mít, jinak děcka se nepostarej. Tak, nedali nám žádný konkrétní data, ale jsme si jistí, že nás nenechají čekat dlouho. Ha! Naivky zasraný. Tak, za pár dní nám dají nějaký další instrukce. Mary Jane by potřebovala trošku jídla, trošku pití, Timmy má hlad. A Ted má taky hlad. Každopádně hladový, no dobrý, to přežijou. Takže tohle můžeme nechat, jdeme dál. A je, už je to tady. Co to? Pancake je zpátky. Teda chci říct špíček. Čede? Kecaj, nejdřív zkontroluj, jestli si zaplatil poplatek za rádio a televiz. No ne asi. Tyhle, já normálně si myslím, že oni přijdou a zkontrolujou, jestli jste platili daně. Protože jinak pro vás žádná zasraná armáda nepřijede. Každopádně, Pancake se vrátil. Chci říct špíček se vrátil. Tak, vážně po nás chce, aby jsme ho následovali někam do sousedství. Vypadá to, že je trošičku, že to je trošku riskantní, ale mohl by nás tam zavíst. Tam bude mít něco dobrýho, ej. Jdeme za špičkem a vezmeme si, co si vezmeme? Vezmeme si mapu? Vezmeme si mapu se špičkem. Tyva, já budu platit daně za ten kámen. To by mě kurva drát pěkně obehráli. Ok, tak ale jsme mapu. Jdeme za špičkem, snad nás dovede k vítězství. Ukáž? To tady furt není, hej? Tak, jasně, samozřejmě. Dobře připravený stopář si vždycky bere mapu. To se vždycky říkávalo. Tak. Takže obhlídnuli jsme devastaci našeho města a vrátili se zpátky domů, nebo spíš do našeho bunkru. Přesně na večeři. A oni si myslí, že jim dám jídlo, lol. Tak. Ok, dobře, takže špíček s námi chvilku šel, ale před bunkrem zase někam zdrhnul. Tak, Mary Jane potřebuje vodu. Vodu, jasný, ok, takže... Ok, jedna voda, druhá voda, dobře. Co tady máme? Do prdele.
Tak jo, snažili jsme si jakoby pamatovat, jaký je den, jaký je konkrétní datum, ale ty mi si vzpomněl, že jsou jeho narozeniny. Měli jsme mu dát dárek, nebo dort, nebo obojí. No a on potom jinak bude takovej, jakože oni to můžou potom brát špatně, jako i psychicky, že jsou z toho pak zdrcený, že jim nic nedáte, nebo že si nemají jakoby žádný, že si nemůžou zahrát ani karty, tak pak jako psychicky jsou v hajzlu. Dáme mu dole. Stejně si to nemůže nikam odníst, takže v pohodě. No vidíš to. Tak, hladová. Ten už tady, jo kurva, starvation. Takže tady ty mi potřeba jídlo, jinak je v ripu. Tak. Cože? Ty mi to tady prostě rozmrdal. To znamená, že teďka už nám chybí půlka setu. To je super no, teď už máme jenom karty na hraní, díky moc Timmy. OK, Timmy musí dostat jídlo, zbytek je v pohodě. A je. OK, co tady máme? Takže, zrovna když jsme obdivovali radioaktivní pustinu, tak jsme viděli mladou ženu, která byla oblečená v nějakým tom maskáčovým oblečení a měla opravdu hnusně vypadající pušku, nebo ne, ty jakože děsivě vypadající pušku, ale zahajlovala nám, zamávala nám samozřejmě. A docela jakože to, docela slušně. Říká, že je lovec a hledá velkýho zmutovaného pavouka. A že už jí došla munice a že kdybychom jí dali munici, tak nám to oplatí. Čete, mám jí dám munici? Můžeme věřit nějaký zasraný ženštině? Příště neberte mi ho do bunkru, akorát tam rozbíjí. Ne, asi necháme ho umřít. Stihneme tam natáhnout víc vody a jídla. Ty vole, čete? Vole, co když jí dám munici a ona mě s ní zastřelí? Co když jí dám munici a ona mě zastřelí mojí vlastní municí? Já nehodlám umřít jako totální kokot. Takže ne, nebudu někomu dávat munici do zbraně, kurva. A kurva, co? Odkud to chytnul teď, když byla venku ona? Do prdele, ještě máme i rozbit... Oh, kurva. Ještě máme dokonce i rozbitou baterku? Co se stalo? A je. OK. Takže žena říká... Jo, vlastně počkat, tu baterku rozbila žena, že jo, manželka, jasný. Takže... Říkala, že loví hlavně pro jídlo. Vypadá to, že je to prostě a jednoduše barbarka. Nádherná polévka, to je to, co tady slušný lidi jedí. Aha. Nebyla zrovna moc potěšená, že jsme jí nic nedali. Tak, Dolores se vrátila. A hele, tohle je na hovno. Možná zníme paranoidně. Ale, myslíme si, že nás někdo sledoval. To není dobrý. Tak. Místní muzeum, Tranquility Lane. Dobře. OK, nějaký ty malby tam byly. je to jako ty vole normálně prohlídka, kde máte moderní umění. OK, našli jsme tady box, který měl nějaký ty flašky s vodou. Aha. Oh, hej, to je dobrý. OK, takže jo, máme dvakrát vodu novou, to je dalších 8 dní pro celou rodinu, to je cool. A plus ještě dvakrát polívka, takže dobré, na dalších 8 dní jsme zase v klidu, což je super. Ale rozbitá baterka, bohužel. Plus se Ted nachcípal. A už nemáme lékárničku, takže budeme muset doufat, že to zvládne sám. Dobře, tak jo, každopádně... Ta je unavená, ale nepotřebuje nutně... Počkat, fatigue je, že potřebuje pití, že jo, nutně. Nebo ne? Dehydratace je, že potřebuje to pití. OK. Takže akorát pro teda pití, říkám to správně. To už nemáme, takže pití. Potřebuje ještě někdo? Něco? Myslím, že ne, hej. Dvě, jaký je rozdíl mezi tired a fatigued? Tired je, že je unavená, fatigued je, že je...
To je vyčerpaná, další stupeň tired. Jo, že jo, že je přehnaně unavená. Jakože už je fakt na sračku. Když je nemocnej, tak ho krma, dávej mu vodu a uzdraví se. A co na tu, co pro ní? Ty mám taky házet vodu i pití? Teda, co jsem to právě řekl, kurva, jídlo a pití, sorry. To je ta hudba, to není vůbec depresivní. Jako, není to, že je psychický, začíná jebat? Je frigidní. A ah, paráda, to jsem potřeboval vědět. OK, tak jo. V tom případě, tomu dáme jídlo i pití, hej. No dobrý, tak jo. Mary Jane je víc než připravená na to, aby vyrazila na povrch. Jdeme na to, čede, hádejte co na... Jdeme jí poslat ven. Mary Jane OP, tu pošleme zítra. Tak. Den 24. Zní to není zas tak zlý. Máme rádio, hej. Co to, kurva? Do prdele, jak to, že to chytnula. No tak teď ji asi těžko pošlu ven, to bude muset jít Timmy. Kurva. Dobrý, no, tak prej. Tak prej, Mary Jane nebude OP. Skvělý, no, čere. Za to, tohle to jsem si nezasloužil. Tak. Hele, uděláme to úplně jednoduše. Seru na to, vole, potřebuju tady ty vole, potřebuju se z toho dostat. Zásob máme teď dost, takže dáme jim všechno. Ale ty mi půjde ven, takže tomu nic nedáme. Cítím incest z nudy. Hra pro celou rodinu, vole, v bunkru. Kdyby to byly takový, kdyby to bylo jako v Americe a byly by to takový ty redneci, tak úplně... Oh. No jo, nejdřív to měl taťka a najednou to druhý den má Mary Jane. To nechci nic říkat, mohlo to být prostě, mohlo to být kýchnutím, a taky to mohlo být jakože... Kýchnutí, hej, jo? Každopádně, ty mi jde ven a vezmeš si... Mapu, sekeru? Zkusíme mapu. Zkusíme mapu a pošleme ji tady doleva nahoru, uvidíme teda jeho a uvidíme, co najde. Kurva, ještě furt jsou nemocný, ty vole, to vypadá, že jsou na tom hůř, ty vole. To není dobrý. Okej, ty mi vypadnul. Takže takhle. Ty vole, tohle jste blbý. Zkusíme ještě jednou. Jako, máme zatím dobrý zásoby, když to takhle půjde dál, tak jsme v klidu. A už se zase hádají. Ježíš, jestli jednomu z nich hrábne, jenom kvůli tomu, že se hádají. A že tady prostě otec měl záluzk na dceru. Prosím, ať tu... A... Ty vole, oni se z toho nedostanou. Prdele. Teď plejt vám zásoby akorát. No jasný, nemohli jsme se ani pořádně vyspat kvůli tomu, jak se hádali. To jsou kokoti. To je banda idiotů tohle. Ne! Ne! Je to hrozný vidět kámoše v bolesti, když jsme viděli totiž špíčka, jak kňučí před našima dveřma, bylo to už moc. Nějaký bastardi ho postřelili a ztratil spoustu krve. Jediná naše šance je, že ho vyléčíme. Ne! Ty vole, my nebudeme mít špíčka, čete, on umře, protože já nemám lékárničku. To snad ne. Jak to mohli udělat? Jak to mohli udělat?